Dobrý den, pane. Já jsem strašně Moment. Jo, dobře, no. Jsem tady dobře na pracáku, A mám jo. tě, šmejde. Na pracáku jsem tady dobře. Jste tady dobře na pracáku, ale já mám ještě 3 životy, prosím vás. Jo. Já skoro nemám ani jeden už, víte, já nemám práci totiž. Já nemůžu nemá bez kde kdo dneska, ale pane. já nemůžu být bez práce, já jsem strašně pracovitý. Fakt jo, počkejte, tak to zastavím, to si poslechnu teda. Řekněte mi to ještě jednou. Že jsem strašně pracovitý, že nemůžu být bez práce. Vy nemůžete být bez práce, Nemůžu, já strašně moc pracuju. jo? Ale já tady žádnou práci nemám, prosím vás. Nemáte, jo? Nemám, pro vás nic nemám. Já nevím, co budete dělat. Já nevím, no. A vy jste fakt strašně pracovitý. Já vám říkám, já nemůžu. Nemůžete být bez práce, Ne, počkejte, nemůžu. tak já si tady najedu někam jinam. Nemůžu být. Jo, tak jedna věc by tady byla. No, Generální ředitel investiční banky, no, občas budete mít samopal u hlavy, ale jinak. 350 000 plat, no. služební auto, služební byt, 4 dny v týdnu volná. Berete to? Berete to? Si děláš srandu, ne? No, dělám, ale vy jste si začal. Jo. Mě to rakovina za 2 koruny točila. Ale to vypadněte, Že tě pane. pes jebal do nohy. Pane, víš? že to je, prosím Aby si vás. chcíp a zem tě vyhodila, ty hajzlu.